Sparta to i v oslabení zvládla a předvedla i následující lahůdkovou záležitost, konkrétně tedy Jan Kuchta, který dal takovou tu gólovou pojistku, možná v době, kdy se zrovna Hradec nadechoval a mohl myslet na vyrovnání, tak Kuchta se podíval, kde je gólman Bajza a udělal to a la Karel Poborský trošku. Pavle, jak je to těžký tohle udělat a kdy se musíš rozhodnout pro to řešení? Tak já si myslím, že on už takovýhle gól podobný dal podle mě Španělům za Národě. Tak to vykop ten kluk. A já ještě bych to chtěl vrátit. Samozřejmě Honza Kuchta to udělal fantasticky, ale já jsem hrál jinde a ta přihrávka byla nádherná. Ano. To je balon ze dvou kroků, to už tam nedáte, viď? A jo, tak my ti to ještě dáme. To je balon ze dvou kroků, myslím, že to byl Láďa Krejčí. Láďa mi ano. To jo, nádherný balon z kroku do konce. To je přes 45 metrů balon do prostoru, fantastický balon za mě. Uvolnil to spoluhráče, mu to možná trošku hopslo Honzovi, ale proměnil to skvěle, jako krásný gól. Dal si taky někdy takový gól? Takhle blízko? Že si přehodil. Tam nikdy nedoběh takhle. Já jsem ve Vápně, soupeře byl jenom, když jsem kopal penaltu. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.